Počkej, ale jde za tebou Chris, bacha. Aaaa, kámo, ne po mně, ne po tobě. A je za tebou je. Pojďme, šerife. Chytl mě možná, ne, nechyt. Co? Možná, že možná. Protože já nikomu nevěřím, ale ani klíček mezi očima, takže běžím sám. Zdravím všechny, mé jméno je Hennis, já vás vítám u dalšího videa ze hry Secret Neighbor. Dneska je tady se mnou společně Cancer. Čus. A jdeme rovnou do hry. Vydejte like a odběr a pošlete mi svoji duši poštou. Yes. Tak ready. Budíček se točí. Budík. Vůbec nevím, jak vás tahle série baví, doufám, že jo. Přetáčím videjka, takže pokud byste se ptali, Hennisi, jak to, že to hrajete, když ta hra není dostupná? Cheatuješ, Hennisi, v reálném životě? Reál život cheat. Hele, my prostě přetáčíme videjka, abyste měli na co kukať. Jasný. Tak, hele, já jdu hledat děti, protože jsem soused. Já taky hledám děti. Tak jsme, hele, kámo, jak je to možný, my jsme dva sousedi v jedné, sakra, my jsme oba sousedi. Tak to je super. Super cheese, oba sousedi. Ten bacha ti neunese soused. Ne, hele, já se teďka fakt bojím, že jsi soused, ale. No, to se teda bojí. Super cheese. Ne, co? Jsem se odpojil. Počkej. Chris. Já to nebyl soused. Dobrý. Chris byl. Kámo, soused, s Chrisem jsme dneska už hráli. S Chrisiskem jsme dneska už hráli, lo. Tak pojď rady rovnou, pojď. Yes. Kámo, on se odpojí a napojí zpátky. No, cože to bude trolit, takže když bude soused, tak prostě... Jo, no. Se bude naschvál pojit a odpojovat. Dík moc, Chrisi. No, Chrisisko. Tak jo, hele, já jsem soused, takže... No jo. Jdu od tebe. Jako minule. Jdu od tebe pryč, abych neměl nutkání tě chytat. To teda by. Běží za mnou Chris, který mě po mně hází věci, můžeš mi říct proč? Asi to je Chrisi. Troller, nebo je to soused? Vypadá jak troller spíš. Debílek trollerskej. Trošičku. Nějaký klíček tady, prosím? Nikoliv. Dobře. Ty mě už jsem našel jeden. A mám druhej. Takhle tam jdu napasovat. Jak ti ale můžu věřit, že nejsi soused? Protože tam napasuju klíček a chci vyhrát hru jako dítě. Jako malý děcko. Musíš mi věřit prostě. Já ti věřím, protože jsem slyšel, jak z toho odemknul. Děkuji. Já jsem tady za tebou, čau. Počkej, nejsi. Ale jde za tebou Chris, bacha. Aaaa, kámo, ne po mně, ne po tobě. Jo? Preja, jde za tebou. Kdo mě zabral tě Chris? Kdo mě zachránil? Ne, tak Chris to není. Tak kdo to je? Je to nějaký Marc něco. Yes? Jo. Já už ho vidím, tak ho mlátíme. Kámo, on se teleportuje, ten soused. Ha! Mlátíme ho, pojď bro. Ha! Dobrý. No a je to, je kámo, milý to. Kámo, nice, chcípnu. Bomba. Kámo, profesionálové jsme fakt. Super, kámo. Chris. Čus, Chrisisko, neházej po mně věci. What the fuck, zabijem ho. Tak pojď. Tak jo, Chris, ale jako házet věci po nás, dobrý, to je docela... Zabijím ho. Míčin. Zabij ho. Kámo, taková genocida prostě, out of nowhere. Podle mě za tohle budou reportovat v plný verzi hry. Hele, tak když víme, že... Počkej, pojď sem. Když víme, že nejsme ani jeden soused, tak pojďme týmapovat. Oh yes. My jsme plně dva teďko proti sousedovi poslední. Oh, klíček mám. Yes. A je za tebou je. Ne, já nevím kde. Šel jsi nahoru? Aha. Tak jde za tebou, bacha. Jo. Kde seš? Jdu ti pomoct. Ha, tady za tebou. What? Švihně mojem tu dýni. Zabiju ho, já mám za... Ha! Pojď mě pomoct ho zabít aspoň. Já nemám co házet, už mám... Kámo, on mě stane, on mě chytne. Kde je? Nevím. On zmizl. Není dýně? Ne. On odešel. Pro mě semka odešel. Pojďme proto. Ne hadík. Pojďme se nerozdělovat, takhle, kde seš? Dobře, budeme brothers forever. Pojď. Pojď bratříčku. Pojďme si pro tu vránu, nebo co to je, tyjo. Tamhle to bude soused, určitě. Krákora. Kde to je? Tu. Počkej, kde? Tam vevnitř. Tady vevnitř. Na skříni. Aha, dole. Okej. Tak jí rozsekej tu vránu a já zatím tady provedám. Ono to vlastně funguje tak, že ty když tu vránu trefíš, tak ona někde spavne klíček. Nic? Což je velice cool, ale já třeba klíček nikde nevidím, nevím jak ty... červený jo? Klíček, ale... Nice. Ten nepotřebujem úplně jako teďka. Fakt, to pamatuješ? Já si myslím, že potřebujeme... Tady červený další. Radši ho vem. Pojďme. Pojď, utíkej za mnou. Trošku.
Pojďme, šerife. Dobrý, vrána další se nám někde ukázala, ne? Dobře, tak ne. Já mám za to, že jsme fakt dva proti sousedovi, což je docela hardcore. Vidíš, dobrý, potřebujeme žlutej. Ha, tady je. Hop. Jo, pojď ho zabít. Kámo, jak umlátím se portu? Ho. Baby. Kámo. To bylo tak jednoduchý. Dobrý, hele, ale potřebujeme žlutý klíček. Pojďme za tou vránou asi. Jo. Tam bude 100%. Tak pojď za mnou. Lid. Dneska zatím docela pohodovej díl, lidičky. Doufám, že vás baví a že budete koukat dál. Protože to bude srandy, kopce. Tady bude, tady se spawnuje. Tady ta skříň, to je jeho spawn, že? Sorry. To byla ta moje dýně. Hele, pět odpadků, ten chci. On se na to asi vykašlal, tý peče. Nebo on se spawnul dole třeba. Ono jsou ve všech patrech ty vestity. Ale někde tady teda musí být klíček, tak pojďte prohledat. Vrana tady někde se ukáže. No teď se ukázala, že jo, takže by tady měl být klíček. Ale očividně. Tady dole. Kdeže? A ty pěk je tady taky. Vedle tebe. Pojď jo. Kde je? Vedle mě. Kámo, mě se strašně seká týpek. Teď kámo, se bojím, že nás seber. Pojď ho stanovat. Jo. Krabicák, brother. Meissnerovs krabicák. Ne, kámo, on je hrozně blízko. Chyť to mě možná, nechyt. Možná, že možná. Protože já už jsem ho viděl, jak jde po mně, víš co. A umřel, dobrý. Lid. Jaj. On to líbil. On je takový srap ten soused, že se odpojil, protože jsme moc dobrý na něj. Moc. Lid. Ve čtyřech jsme byli jenom, tyjo. Tak jo. Budíček se točí. Ten tako... můžete dát vy lidi. Jo, na upozornění je nejlepší. Yeah, boy. Takže. Ale... Aha. Proč se nenapíšou? Nice. Oni tam píšou, že child broke into the basement. Proč se nenapíšou dead pussy left? Ach jo. Soused je srap. To budou dělat. A proč se sem napojuje znova? Se on nechce, proč si soused, tak se odpojíte, děláš srandu. What's up? Já mohu, jestli někdo zase skončí, tak budu fakt velmi smutný. Cože, co skončí? No jestli zase to líbne ten soud dělat. Kamu, kdyby to byl Chrisisko a teď jenom Child One. Asi to nebude, protože nechce být. No, tak je pohoda. Já už jsem našel žlutý klíček. Já našel tež žlutý klíček, takže je to k něčemu. A vezmu ho, když tak. Ale tak víš se, třeba tam můžou být ono se to spavne mega divně, kámo. To je pravda. Jakože fakt, kámo, já mám další žlutý klíček, to není možný. Nikomu nevěřím, ale ani klíček mezi očima, takže běžím sám dnes. Kámo, tady jsou tři díry na žlutý klíček, dělej si srandu. Takže můžu použít ty svoje. Lid? Tak to běžím. Jak to fakeuje, ne? Že je soused a přitom chce odemknout dva zámky. Nejsem soused. You sure? Jsi si jistý? Vlevo dole? Máš to ukázan. Ty vlevo dole vidíš děcko jako takový, jak do mě sakra zavřel dveře. Máš tam téčko. Ty. Ohoho, červený klíček. Červená, nevím, jestli tam je dírka na červený. Snad jo. Musí, teoreticky, matematicky. Já myslím, že tam byl jeden červený zámek. Aha. Chris je zavčil, ten tady hledá klíčka a je spokojený. Chrisisko. Netičím, kdo to je. Dobrý, vodem knus. Jen co tady spolu, tak já nevím, možná třeba to jeden z nich, oni prostě jenom chtějí hrát míru milovně. Tak když se napojili tak... spolu, víš co, tak to je na hovno, ale. Tohle není soused a děcka, tohle to je soused versus děcka. No, mám modráska. Lid. Nejlepší motýlek, modrásek, aha. Tak já to tam plácnout. Ale, já to vidím, handy si. Sakra. Handy si. Jak mě viděl, ne? Ty jsi hadík. Kámo, to si fakt odemknul něco, ale že? Jo. Teda kecám, neodemkl jsem tak, fakt ne? Já jsem prankster, víš. Ty jsi prankster. Fujky. Teď jakože prank. Tam kempíš jako dýně, jo? Taky pěkný. Ne, já nekempím nikde, já hraju. No viděl jsem tě, že máš tu schopnost dýňovat. Jo, já jsem si zadýňoval tak trošku, no. A tady bude určitě nějaký easter egg, ale to se podíváme příště, no. Je. Ta střecha je obrovská a dá se tam vyskákat prostě, takhle. Což je mega divný třeba. Kamo, strašně se tady bugujou ty, ale úplně neskutečně se tady bugujou. Nazdar! Ne! Dostaneš dýní, bro! Já nevím, kde jsem soused. What the fuck, já jsem házel. Čus!
Nazdar, jsem chtěl odemknout něco, oni se tam hrajou, kám, oni si hrajou u kredenců, tam ukáž, no, dělají blbosti. Lezou po střeše, teďko proskoumávají to tady, no. Tak to je půjdu překvapit. Jsou na skleníku, na té zahradě. Koukám. Hmm, už to ne. Je muž... Jo, jsou tady nahoře furt. Já to je vidím vlastně, jaký tam musím říkat, kde jsou, no. Jsou tady přímo nade mnou a tam se mám dostat. No, tam je, to nešli, oni našli klíček tady, kam, no, to jsem nevěděl, že to jde. Tam, kde jsou oni, tam se blbě dostává, no. A už slezli. Já ho nemůžu chytit, to děcko. Dobrý, jsem v chillu. Jsem v chillu, rozdělil jsem ty kamarády. Myslel jsem na Skypeu, jakmile si vzal toho jednoho, tak ten druhý si běhl a odemknul. Jo. Hmm. No a on je teďka u dveří, že jo, debílek. Jo, vyfajtí. Proč se mě zdá, že jsem jako soused pomalejší? Jo? Souseda zpomalili? Hustý. Jo, aby to nebylo OP? Asi jo, dávalo by to smysl, co si budem, no. Hmm, máš jo? Skoro zseká, to je sekačka. Totálně se seká. Dobrý, on se zasekl ještě sám. Máš to. Dobrý, mám ho. Kámo, nice. Poslední krysák. Budám se odpojovat. Jo, kámo, já jsem chytil jednoho týpka, on se odpojil, když jsem ho chytnul. To je srabáctví prostě, který přišlo díky Friday the 13th. Na pátek 13. Tam to začalo tohle s tou odpojováníčko. Mm-hmm. A jsem soused. Já jsem taky soused. Všichni jsme soused. Já jsem so happy. Bojím se teďko, jak jednou běhaj. Kamo, to děláš srandu, fakt jsem soused, to děláš srandu. Oni jdou se dělat blbosti, ty mají koukat, tak oni běhají tam svou postřešení. Jak mi nevěřil, ne, že jsem soused. Jsem byl taky soused, ale soused nemůže vzít souseda. Ale ne, teďka seš soused. Kámo, oni jsou tak hloupí. No, oni nechtí ani hrát pořádně, ale. Mě zabijou? Ne, to neumějí ani. Vůbec neumějí nic. No, zabil jsem ho, kámo. Já je totálně rozdělím, ty děcka. Úplně jako... Oni jsou úplně v depresích z toho, že... že je chytám. Vypadají tak. Kámo, on se schová sem jak debílek. On si myslí, že nemám ten radar. On si myslel, že nemám ten radar, kámo, ježíš. Tohle byla třeba kámo, my jsme tuhle hru hráli minutu a půl. Minutu a půl. Profesionálové, no, proti nám. Jednaku dva a půl, že budeme soused, a já nejsem. Co to je, sakra, on se rovnou proměnil. Kdo? Ten soused na začátku hned. Nikol čapl rovnou. Počkej, fakt? Jo. Ty jsi Nikol... soused? Jo, ne. Ne, pomoc! Ty jsi soused. Pojďme ho zabít. Zabijem ho, 6ix9ine, no, žádný 6ix9ine, soused. Kámo, sakra. Ne, kámo, jsi trefil mě. Ty jsi trefil taky mě. Já ti nemám jak pomoct. Nice. Sakra. Kámo, já toho souseda netrefím prostě. Kde je? Venku. Umírá. Já ho zabijím. Zabij toho. Oh, nice. Lid. Dobrý. Velice nice. Byl zabit, ale kámo, mě štve, že zrovna jenom tebe zabil. A ostatní blokoval. Ale jo, pravda, on se blokoval, ono ho nešlo zabít jen tak snadno, hele. Teď je otázka, kde bych měl hledat keys? Protože máme 13,5 minuty na to. Vůbec nic nevidím přes tu dýni třeba. No, dobrý, mám klíček. Domyslet. Jo, to s tou dýní, kámo, fakt přesto nevidíš na ty klíčky, takže jak máš hledat klíčky, když je nevidíš? Bo když na ně nevidíš, je úplně padlý na hlavu, co? Ach, ale vrána něco ukazuje. Nějakej keyings. Kdože to je 6ix9ine? 6ix9ine, yes. Tekashi je soused. Jaký klik, bajtos. Dobře, potřebujeme. Tekashi je můj soused. Kdo to je? Freeningdon. Ne, v pohodě. Ale teď jsem zjistil, že je strašně zajímavá ta abilita toho přeměnění se na jiný děcko, protože to pak nemají vůbec šanci poznat, že? Jo, no. Jsi, ty vole. Nesmíš potkat to, co jsi proměněnej, že jo? Fucking 6ix9ine, kámo. Házej. Ale hitnul jsem ho dobře. On je pomaličky. Je, no.
Navíc jsem ho hitnul a znám navíc cestu, takže... Kámo, čum, jak jsem ho oběhnul. Neskutečný. Myslím, že nejlepší jsou krabice na to, na sebeobranu v téhle hře. No hlavně přes ně vidíš. No právě, vidíš přes ně a prostě dokážu hitnout, no. Kámo, co to bylo za zvuk, sakra. Nevím, ale mám klíček, jsem spoko. Tak dobrý, jinak byl tady update a fixli skákání. Takže už se dá skákat normálně. To je super. To je velice lit. Předtím se mohl zaseknout prostě vlastně. Fucking 6ix9ine, kámo. Němu dej. Ty vole, němu ne. Dej, Andy, ne. On dal tobě. Chytil mě 6ix9ine, sakra. Kámo. No co se dá dělat, no? Co ten poslední týpek, toho chytne kámo? Freddington, toho... chytí mu dva klíče, tři klíče, to nedá. Chybějc, jo. Ono může teďko, no. Toho zabije ten soused nahned. I když je docela neschopný ten soused. No právě, mě taky na tom štěl, že právě není moc dobrý ani. No i když jako kdyby, kámo, kdybych byl na soused, tak ten Freddington už je pětkrát mrtvej, protože tak ne... Kámo, ten Freddington je ještě víc neschopný snad. To jsou dva neschopný teďka v jednom lobíčku. Ježíš, tak s vámi, kdo z koho? Hunger Games, pojďte. 6ix9ine versus Freddington. Who is it gonna be? Kámo, oh, on ho zabíjí. Jump shot mu dostal. Jump shot, no scope. On utíká, to je frajírek. Si kokos. Jak po něm hodil tu dýňu? Na dálku. Je, co to je? To nedá ten 6ix9ine. Tak kdo jo, tak možná, kámo, dobrý. Proč je blízko něj tak? What the fuck? On ho chce zabít, podle mě. Jo, on ho chce zabít. Lol, on ho zabije, fakt. Kámo, on zabíjí souseda, cože? Uka. 1v1. Uka, kámo, 1v1. Uuuu, zabil ho, lol. Uboj. Dobře. Ok lidi, my doufáme, že se vám tohle videjko líbilo, pokud jo, budeme moc rádi za like, pokud jste nový na tomhle kanále, budu moc rád za odběr. Na obrazovce momentálně vidíte odkazy na doporučení videjka a odkaz na koupení novýho merče. Doufám, že se vám líbí, doufám, že se vám nějak podíváte a uvidíte. Třeba se vám to něco zalíbí. Nezapomeňte se nechat zvoneček, aby vám neuteklo žádný video jako tohle. Kencrův kanál máte v popisku videjka a zatím se mějte krásně a čahoj.